Dobrý den, vítám vás u nového videa, respektive takového unboxingu, ve kterém si představíme novinku na poli NVR od Hikvisionu. Možná už jste se v minulosti setkali s něčím takovým. Jedná se v podstatě o kompaktní DVR-ko na HDTVI kamery s SSD diskem. To vyniká samozřejmě svojí kompaktností, tichostí a zkrátka i tím SSD diskem třeba, který má rychlejší čtení. Nicméně, nyní si rozbalíme něco, co nám teďka přišlo. A jedná se o NVR-ko, které má podobně kompaktní rozměry a podobné benefity. Když se podíváme, co jsme to vlastně objednali. Tak, hned zhora vidíme samotné NVR. V balení potom, kromě manuálu, naleznete i krabičku s klasickým příslušenstvím, ethernetový kabel, myš, přívodní kabel pro adaptér a tím končíme, protože normálně tam najdete třeba i kablíky na disk SATový, ale tady samozřejmě potřeba nejsou. Jedná se konkrétně o tento model, samozřejmě těch modelů bude vícero, nicméně tohleto máme momentálně v nabídce. Jedná se o čtyřkanálový PoE model. Ten má v sobě už integrovaný 2TB SSD disk. Nicméně samozřejmě s těmi benefity těch rozměrů a třeba i té tichosti, protože toto NVR je zcela tiché, nemá větráček, byť má PoEčko, což je třeba trošku nezvyklé, tak přichází s některými restrikcemi. Já si nejdřív tady projdu, co vlastně vidíme, jsou tady 4 ethernetové porty, tuším nějakých 36 W celkový výkon, takže taky je to spíš na menší kamery. Ethernetový samozřejmě přívod, je tam nějakých tuším vstupních 40, výstupních 60 megabit, takže zcela dostačující. HDMI výstup, tuším, že to dokáže dekodovat až 4 kamery ve Full HDčku, takže opravdu výkonný stroj v tomto ohledu, na to pozor. 2 USBčka a samozřejmě vstup pro napájení, tady potom nějaké informační ledky a to je vše. Tak, a kde jsou teda ty restrikce tohoto modelu? Hlavní restrikce je rozlišení, ve kterém tam můžeme IP kamery přidávat. Tento rekorder podporuje pouze 4 megapixelové kamery. Takže až 4 megapixelové kamery tam můžeme připojit. Takže samozřejmě i ten vstupní, ta šířka datového pásma je dostačující, těch 40 megabitů. A pro ilustraci 2TB disk, ten nám vydrží přibližně při kompresi H265 nám vydrží asi nějakých 15 dní kontinuálního záznamu. Takže v čem tkví ty benefity za tohoto rekordéru, jsou zejména ty kompaktní rozměry, je to i nižší spotřeba třeba právě toho SSD disku a obecně je třeba i ten design, naprostá tichost. Takže taková varianta zkrátka pro někoho, ideální, když ten rekorder chcete někam schovat, nemáte třeba rek nebo v něm už nemáte místo, chcete to mít někde u sebe, případně chcete vyloženě i využívat ten výstup na monitor, tak něco takového je samozřejmě mnohem decentnější než obrovský neohrabaný rekorder. Tak, to by bylo asi k této novince všechno. Já vám děkuji za pozornost a uvidíme se u dalšího videa.